thanks to EA for the game code. Ahoj všichni, tady je Adam Main a já vás s radostí vítám u recenze Overview Review na novou výbavu Kit s názvem The Sims 4 bazénové dovádění. Temperamentní a energické, ať už vaši simíci touží flirtovat ve výřivce nebo pařit u bazénu, tyto živé styly jim pomohou vyniknout. Vyzkoušejte různé kombinace a vytváříte jedinečné ohromující modely. Doplňky k vodě. Vylaďte si svůj bazénový šatník s těmito stylovými slunečními brýlemi, duhovými nechty, ty sandály, parádními nafukovacími prostředky a dalšími prvky. Poddejte se zábavě. Zde můžete vidět dva screenshoty, které přicházejí společně s touhleto výbavou, která je nyní k dostání na PC, Mac a konzolích. A zároveň si v tomto videu také vyhlásíme soutěž o tady tuhletu novou výbavu. A pozor, nejen tady tuhletu výbavu, ale taky společně s tím moderním vybavením, nebo jak se ta výbava druhá jmenuje, o obě dvě si zahrajeme. A samozřejmě recenzi i na tu druhou výbavu na mém kanále také naleznete. Takže pokud se vám video bude líbit, prosím hoďte mi do like, napište komentář nebo se přihlaste k odběru. Jedna věc se musí nechat. Plavek máme v samotné hře opravdu málo a ani rozšíření nám jich zase tak moc nepřidalo. Takže já jdu tady do kategorie s názvem Do vody. A ještě, že díky bohu, tady máme nyní novou kategorii bazénové dovádění, takže jednoduše zde si můžu takhle nakliknout tady tuhletu výbavu a vybrat si, jo, třeba tady tuhletu fajnovou otevřenou košili. Mám pocit, že podobnou jsme už v nějakém rozšíření měli, ale na druhou stranu já jsem za ní opravdu strašně moc rád a tahle ta steplík nám vypadá naprosto luxusně, já si dělám srandu. Ta s těma plameňáky vypadá naprosto luxusně, jako to jo. A pak takhle to tričko, a jako strašně se mi děsně líbí, jak je to tady zastrčený, dívejte na to. Taky na druhou stranu náčelníky mám pocit, že taky ve hře není až tak moc, navíc tenhle vypadá opravdu dobře, jo. Má hezkou texturu a obecně vypadá jako docela povedený kousek. Dívejte na to, i třeba tahle, jak máme jednobarevné, tak tady prostě máte v té textuře ty záhyby. To já jsem prostě na tohle úplný blázen, mi se to strašně moc líbí. Jako jo. Ok, ale samotných plavek tady zase až tak moc nemáme, kolik bych čekal. Tak máme tady tyhle ty jedny plavky. Ty vypadají nějak takhle, klasické speedos. Ok, vypadají zajímavě. Pak tu máme tyhle ty. Ano, klasické koupací šortky, opět samozřejmě, to jsou stejné varianty, jako jsme měli před chvilkou tu košili, takže proč ne, můžeme to krásně spolu i sladit. A pak tady jsou tady tyhle ty, tady mají takhle jak to mám nazvat? Vyříznutý? Jo, prostě, že tam kus té látky chybí. Vypadá to prostě nějak takhle. A pak tady máme tyhle ty velice krátké šortky. Je to dostatek, je to prostě něco. Jo, čekal jsem teda krapet více třeba, že tady bude, ale uvidíme, kolik toho bude u dam. Podíváme ještě se na teďko na celé tělo. Tady máme pouze jednu jedinou věc a to je tady tohleto s rukávkami. A já jsem naprosto zklamán v ten moment, protože já se vám přiznám, že já jsem strašně moc doufal, že ty rukávky a kruh budou jakožto doplněk a budeme schopni k tomu doplnit jakékoliv plavky a ne, že to bude nějaké předvyplněné. Navíc tak všímám, měli jsme tam takové šílené růžové plavky, jako máme tady teďkom? O, ne, neměli. Znamená, pokud chcete takhle šílené růžové plavky, tak máte prostě jedinou možnost si dát tady tyhlety. To se mi nelíbí. Přímě to mi připadá jako trošičku zvláštní. No, dobře. Překvapivě tady máme i jeden nový doplněk a jedná se o tady tenhle ten. A jo, to vždycky dostáváte na těch různých festivalech a tak podobně. Takže máme to i tady, takovou, já nevím, jak to nazvat. No, prostě takové ten pásek, který vám říká, že jste někde oprávnění k nějakému vstupu. Tak teď to tady takhle máme. Proč ne? Je to takové jednoduché, strašně se mi líbí, že to není fakt jako nic složitého. A nakonec tady máme flip-flops a ty jsou jako docela fajnové. Nebudu lhát, ty se mi docela fakt hodně líbí, s tím plameňákem luxusní, vtipné, hezké. A to jsou pro mě, co mám já tady tyhle, actually, akorát já mám s třemi proužky. No, dobrý, to by teda nějak takhle šlo, podíváme se na celkové outfity, jinými slovy, jak to tvůrci zamýšleli, máme to tady hlavobí. Nic na tom hlavobíjícího, ale OK. A všímám si, hele, ještě to není všechno. Já už jsem tady chtěl říkat, že to je všechno, ale ono to ještě vypadá, že není všechno. Máme tady totiž nějaké nové doplňky, takže na to se určitě taky ještě v rychlosti můžeme podívat. Máme tady totiž jedny nové brýle, a to jsou tady tyhle ty. Vypadají překvapivě dobře, nečekal jsem, že se mi budou až tak hodně líbit. Třeba v té černé variantě jsou úplně podle mě luxusní, i ta bílá není zlá.
tady tohleta, jo. A pak teda ten náhrdelník, který on má teďkom aktuálně na sobě, a ten se mi taky strašně moc líbí. Jako zas musím říct, jo, v těch výbavách oni se vážně extrémně snaží o to, aby ty věci vypadaly opravdu luxusně. Jo, prostě nehrajou tam na žádné takové, prostě tady musíme trošičku ušetřit, a tady toho musíme dát trošičku méně, abychom prostě tady mohli přidat něco jinde více. Ne, prostě ty věci jsou v topu, prostě jsou úplně luxusní, perfektní, jo. Takže já si nemůžu tady v tomto směru jakkoliv stěžovat. Máme tady ještě další připravený tenhle, a je to nadšené seznamování. Je to vlastně, nevím, proč se nesflékl upřímně, nevím, proč mu zůstala ta košile, podle mě by to mělo být takhle, nevím, asi nějaký bug, ale vidíme prostě opět flip-flops, jo, fajnové a OK, can be, proč ne. Tak, to by bylo podle mě od pánů úplně všechno a my můžeme přeskočit na dámy. Jsem zvědavý, kolik těch plave budou mít, pravděpodobně jich tam bude asi víc, počítám s tím, takže jich tam bude doslova, jich tady víc samozřejmě. Tak, máme tady. Dobré, půjdeme postupně. Máme tady tyhle ty plavky, protože jako ono jasné, že já to musím nějakým způsobem dát dohromady, jo. Takže tohle je pravděpodobně první komplet, a opět v různých barvách. Já možná podívám se spíš na ty barevné, jestli jsou nějaké třeba zajímavé. Ta paní je velice vychrtlá, jako nebudu lhát, jo. Tak, no, to vypadá trošičku lépe přece jenom. A tak, to vypadá nějak takhle, jo. Máme tady prostě i samozřejmě jednoduché bílé a černé varianty. Proč ne? Pak tam je tohleto, což je jako reálně to stejné, akorát na to máme ten přehoz přesto. Jo, asi by bylo zase radši, kdyby to byl prostě nějaký doplněk, ale chápu, že by to asi dělalo docela bordel v tenhle moment, takže třeba tohleto, to světlé je úplně, ale jako fakt top. Jako to musíte uznat, jo. Pak je to tady tenhle ten svršek a k tomu pravděpodobně bude opět zase někde, já nevím, jestli tohle nebo tady tohle. Ono se to pravděpodobně taky může jakoby pospojovat, jak prostě se vám zrovna vyhovuje a jak zrovna vy chcete, jo. Takže prostě já budu takhle přelítávat, já se omlouvám, ale prostě takhle to můžu taky k sobě, nebo můžete dát tady tohleto. A jestli dobře chápu, tak opět tady k tomu budou tady tyhle ty. A možná a takhle s plameňákama, a nebo třeba tady tyhlety s plameňákama, jo. A proč ne, může být. Pak tam máme tyhlety, to možná taky bude mít plameňáka, jo, tady mám plameňáka, tak ty budou určitě k sobě, takhle to bude hezky krása, dívejte se na to. OK, can be, a pak to máme tady tenhle ten svršek, který vypadá velice pěkně, teda musím říct, že s tímhletím to vypadá hodně zajímavě. A když teda půjdeme ještě k spodním částím, zároveň tady pak máme ještě tyhle ty koupací šortky, jsou stejné jak u pánu, a pak tady tuhletu takovou krátkou sukni, můžu to tak nazvat, ale pravděpodobně klidně už se můžu použít také jako koupací sukně, proč ne. OK, can be, můžeme na celé tělo, tady jsme totiž taky něco takového v rychlosti měli, co jsem viděl, ale přišlo mi docela zajímavé, že opět máme tohle, což jako OK, to jsem čekal, že tady bude, jo. Pak to máme, ale pozor, další. Jo, tady, překvapivě taky v různých barevných variantách. Opět všimněte si, že to má texturu, tady tyhle ty plavky. Pak tady tyhle ty. Dobře, může být. A nakonec tady tyhle ty. A ty vypadají jako fakt top, jako tady s tímhletím. Jo, to už si jako představit, že tohle by prostě zvlášť asi nějak úplně extrémně rád nešlo. Taky si všímám, že takhle jako spodní část jsme snad nikdy v Sims neměli, takže tohle je pro Sims asi poprvé. Minimálně teda samozřejmě, pokud nemáte downloady. Tak tohle je určitě poprvé, jo, to jo. Náramek úplně stejný a pozor, mám tady nové nechty, šílené barevné nechty, nevím, proč mi to na ty nechťáky nechce přáhle, tak se hezky přesunu na ty nechťáky. Jo, asi by to šlo, vypadá to zajímavě, tyhle ty duhové vypadají teda překvapivě zajímavě. A asi potom je to určitě někoho potěší, řeknu to takhle. Když se podívám ještě na tu obuv, tak tady bychom také určitě měli. Něco doufejme v bazénovém a máme tady taky jedno nové, kromě samozřejmě těch flip-flops, které jsme už viděli. Znovu ukazovat snad ani nemusím, tady tyhle ty, líbí se mi, že mají průhlednou, mám připomínat, jo, dívejte na to, oni mají průhlednou nejen, jak by tady tohleto, ale mají průhlednou i ten podpatek, nebo jak se to nazve, ta platforma, je také průhledná, to znamená, je to takový fakt opravdu bazénový styl, no. Mrkneme se na to, co mají nového v doplňcích, máme tady dokonce dvoje nové brýle, halo, aha. A pozor, dokonce dvoje nové náhrdelníky, tak máme tady ten novej, a vůbec nevím, co to má jako. Aha, to, já jsem si myslel, že to je tady řídlem, jak to bylo takhle, tak jsem si myslel, že to tady řídlem, no to je jedno, neřešte mě. Ale jako líbí se mi to, jako to je fakt jako hodně povedené, jako jenom ty náhrdelníky jsou strašně povedené. Opět žádná nová čepka, čekal jsem nějaké nové pokrývky hlavě. Podle mě to je prostě úplně jasné, že k tomu musí mít nová pokrývka hlavy, ale OK, nevadí. Mrkneme se na to, co tady máme za plavky. Tak, máme tady dovádění u bazénu. Jo, to vypadá nějak takhle.
pěkný, dobrý, může být, proč ne, je tam i s těmi nechty, to tam je. A pak tady je ochrana před sluncem, no tady je ten klobouk, ale proč nemáme žádný nový klobouk, to mi hlava nebere. Ale jasně, to je taky ta část, která se mi jako docela líbila. A to je všechno. Ok, čekal jsem aspoň ještě jedny plavky, ale bohužel. Překvapivě tvůrci nezapomněli ani na naše děti. Výjimečně. A máme tady nadproci letěl tady tyhle ty plavací. Já myslím, že to byl vážně fail, kdyby prostě nám tady tyhle ty rukávky s kruhem nepřidali zároveň také pro děti. Jako vážně by to vypadalo divně. To je opravdu všechno. To je opravdu ta jediná věc, kterou jsme dostali. Jak já tady tohleto hodnotím? Já to hodnotím docela kladně, já musím říct, že plavek opravdu v samotné hře moc nemáme, já schválně se kladně podívám na tohleto pryč. Tak tady toho opravdu zas až tak moc není a jediné, které jsme plavky nějaké nové dostali, tak byly jo, na Sulány, možná tady nějaké jediné plavací šortky v kolekci, jak se jmenoval, něco perfektní páty, jo. Možná tam byly také nějaké plavky v ročním období, ale obecně prostě těch plavek tady moc není, takže prostě trochu neprodloužit léto a prostě nepřidat si pár plavek navíc. Já jsem teda spokojený, za mě tam jako vysloveně extra nic moc nechybí, samotné kousky vypadají pěkně, detailně, kvalitně, jako takový lepší nadprůměr prostě, nic úplně wow, ale lepší nadprůměr řekněme. A tak tady přichází čas, kdy vám řeknu, jak můžete tuhletu výbavu vyhrát. Je to velice jednoduché, půjdete do popisku nebo do komentářů pod tady tohleto video, kliknete na odkaz a splníte veškeré úkoly, které na vás čekají na následující stránce. Následně se účastníte hry a já vám budu jenom držet palce, abyste to byli právě vy, kteří vyhrajete. Soutěž probíhá až do 20. září, takže máte dostatek času pořádně si zasoutěžit. Výherce vyhlásím v jedné z následujících částí série The Sims 4 Koňský ranč. A samozřejmě jsem vás nemohl ochudit o to, jakým způsobem ten plavací kruh vypadá ve vodě, když s ním simíci plavou. A samozřejmě, že nefunguje nikterak jako plavací kruh, to znamená, je takhle hezky potopený pod vodou, ale aspoň ty rukávky vypadá, že fungují. Možná opět to zopakuju, by bylo fajn, kdyby třeba ty rukávky a ten kruh byl oddělený a bylo to prostě součástí doplňku a můžete to dát jakýmkoliv simíkům, jakémukoliv oblečení, aby to padalo přece jenom krapet lépe, ale jo, it is what it is a musíme se s tím prostě nějakým způsobem smířit. Nicméně pokud se vám toto video líbilo, prosím hoďte mi do like, napište komentář nebo se přihlaste k odběru. S vámi jdou do komentářů, napište, co si o této výbavě myslíte a já se na vás těším u dalšího videa, mějte se krásně a susu. A pokud vás zajímá, jak také dopadla v recenzi výbava The Sims 4 Moderní Luxus, klikněte na miniaturu zde ve videu.